Ahoj děti, na straně nadepsané hvězdička 2 jsme se dostali již ke čtvrtému cvičení, které má zadání přečti sloupce. V předešlém cvičení jsme začali číst slova napsaná malými písmeny, takže tady budeme pokračovat. Nejdříve si celé cvičení přečteme společně. Prosím, nádechy. Půlí láme, lepí, pálí. Čteme všichni na hlas. Druhý sloupeček. Solí, musí, pase, mele, pole, mapa, mísa, lupa. A poslední, všechna tři písmena na jednou. Nádech. Sůl, půl, pes, los. Výborně. Tak, teďka si přerušte video, ještě to přečtěte, vrátíme se a budeme ještě procvičovat. Tak držím vám palce, aby vám to šlo. Děkuji. A je to procvičení. Tak a vy jste zkušení čtenáři, tak rychlost tři. Nádechy a dupání. Půlí. Láme. lepí, pálí, solí, musí, pase, mele, olhe mapa mesa lupa sul Pes. Los. A to bylo poslední slovové cvičení. A úplně na závěr si toto cvičení přečteme ano, psacím písmem. Takže je to úplně stejné cvičení. Tak, udělám to tak, abyste viděli. Dole to původní cvičení. A budeme číst ale budeme číst řádky, ano? Tak, nádechy a dupeme hlasem na první slabiku, jo? Půlí, solí, pole, sůl. Druhý řádek. Láme, musí, mapa, půl lepí, pase, mísa, pes. Pálí, mele, lupa, los. Výborně. Takže jste zvládli i toto cvičení.